Milí komutovští, přeji vám příjemný čas a také požehnanou sobotu. Jsem vděčný za to, že mohu být alespoň takto s vámi. Chci vám poděkovat za to, jak jste jako sbor byli aktivní v době covidové. Děkuji vám za podporu i třeba dobrovolnického centra Andry. Mám radost i z dnešní soboty, kdy bude pro službu starší sboru oddělena sestra Táňa Foštová. Starší jsou v Bibli vnímáni jako ti, kteří jsou nesmírně důležití pro chod sboru. A v Bibli jsou také starší vnímáni jako ti, které povolává do této služby Pán Bůh. Jsem vděčný, že v tuhle chvíli a v tento čas povolal do této služby i Táňu. Jsem vděčný za to, že Táňa byla ochotna slyšet na toto povolání a dává Pánu Bohu, ale i vám, k dispozici své dary, své obdarování, svůj čas. Milá Táňo, chtěl bych ti teď tobě, ale zároveň celému sboru číst texty, které mě provází v podstatě celou dobu své kazatelské služby. A v tomto textu já často nalézám sílu, a v tomto textu nalézám i jistotu toho, že mě Pán Bůh nikdy neopouští v službě pro něj i pro lidi. Tak přijmi tenhle text a i celý sbor, přijměte tento text jako Boží zaslíbení pro vás, pro každého z vás. Nebojte se, vždyť jsem vás vysvobodil, nezapomněl jsem ani na jediného z vás, neboť všichni jste můj lid. Budu s vámi v jakékoliv životní situaci a i kdyby vás těžkosti chtěli strhnout, jako dravá řeka, dám vám sílu, podržím vás. Ochráním vás také před ohněm zkoušek, takže jejich plameny vás nepopálí. Vždyť jsem váš Hospodin a Bůh, svatý panovník Izraele a váš zachránce. Dal jsem za vás Egypt, Kůš a Sebu, protože si vás nesmírně cením a mám vás rád. Nepotká vás osud jiných národů, protože jste pro mne mnohem cennější. Nemusíte se ničeho bát, neboť já stojím při vás. Tohle je nejenom moje přání, ale jsou to slova Boha, která můžou platit v každodenní realitě každého z vás. Ať vás Pán Bůh vede, ať vám Pán Bůh žehná, ať vás Pán Bůh provází.